Jak Rostio, asi si představoval ten návrat do toho Třince trochu ve veselější barvách, že? Přesně tak, i ten konec roku, tak já jsem si říkal, to byla ideální možnost se nějak ukázat a těm lidem a strašně mě to mrzí, že ten dnešní zápas nevyšel a určitě nebyl podle našich představ, jak jsme si všichni my i trenéři představovali. Když jsi vlastně dozvěděl, že budeš hrát za Oceláře a jaká byla tvoje reakce? Dva dny zpátky mi volal Honza Peterek a Benca Varadě, až přijdu zítra ráno na trénink, takže dva dny zpátky, takže určitě to bylo příjemné, protože ani ve snu mě nenapadlo, když jsem měl po operaci achilovky v červenci, že letos ještě by to vyšlo. Jo. Ve snu jsem doufal, třeba jak jsem se vrátil tady do té organizace, tady i do Frýdku, tak jsem si říkal, že bych byl moc rád, kdybych si aspoň zahrál ještě za Třinec, takže z toho hlediska jsem rád, ale ten zápas prostě nedopadl, jak jsi říkal, podle mých představ nebo podle našich. Ty jsi před 8 lety ještě za Oceláře hrál a hrál si také s Markem Zadinou, soutažským asistentem, takže ten tě asi zná tvoje kvality, tvoje přednosti, že? Známe se, nějaké zápasy jsme odehráli i v pětce spolu, takže se určitě známe. Proč to dneska nevyšlo, Rosťo, kde jsi viděl ty důvody toho trápení? Asi v tom pohybu a v tom nasazení, protože ta první třetina určitě nebyla podle našich představ, jak jsme chtěli. A já bych řekl, od té poloviny jsme se do toho pomalu dostávali. Třetí třetinu už to asi bylo to nasazení, ale to je málo. To prostě my jsme si v kavině řekli, musíme hrát celých 60 minut a to bohužel dneska chybělo. Jo. Takže asi ten Zlín tady přijel urputnější i těch šancí, i trenér říkal, prostě nebude málo, nebylo jich málo, byly tam pár vyložených a to když nepromění mě, tak bohužel Zlín tady ty situace nebo ten stav mu vyhovuje a on to prostě si ten vyslechek umí pohlídat do ten gól, jo, to všichni víme, oni hrají pořád stejně a věděli jsme, že to bude těžké a bohužel se to opět potvrdilo. Prostě jsi tam měl jednu šanci, zhruba v páté minutě třetí třetiny jsi tam po křídle ujížděl, co chybělo k lepšímu zakončení? Já bych se musel podívat kolik, já si myslím, že to nebylo moc od té tyčky, takže co chybělo, líp mířit. No. Jak vypadá tvoje další budoucnost? Ti trenéři naznačili, jestli budeš hrát další zápasy, nebo to je jedno zápasová výpomoc tady v Třinci? Vůbec nevím, jestli to bylo dneska, zítra, nebo prvního pojedu, prvního má i Friday trénink i tady, vůbec nevím, já jsem se soustředil na dnešní zápas a až teď v kabině se dozvím, co bude dál, takže nevím. Dneska poslední zápas ve starém kalendářním roce, co bys popřál fanouškům a všem ocelářům do nového roku? Chtěl bych jim hlavně poděkovat za dnešní přístup, protože si myslím, že nás znali dopředu, potom to viděli, že ta třetina je tak, jak by měla, takže já bych tím popřál, aby zůstali naším šestým hráčem prostě a pozvali dál a chtěl bych jim poděkovat, takže hodně zdraví, štěstí a já vím asi o tom zdraví, o čem mluvím, takže asi tady to za mě, protože to je asi fakt, vždycky toho se omílá, ale je to tak.